Markétko, já vám musím prozradit, že já jsem si kdysi dávno pořídila takový notýsek a do něj jsem si napsala 100 věcí a snů, které chci do konce života ještě stihnout. A nebudete mi to věřit, ale jedním z těch přání jste vlastně vy. Vy jste můj splněný sen, protože já tam mám napsáno naučit se malovat na hedvábí. Takže my máme to hedvábí tady pro tento případ už trošičku předpřipravené, protože standardně ho dostanete samozřejmě bílé, aby se mohlo dobarvovat. Já už jsem vám ho trošičku předbarvila batikovací technikou a tudíž máme podklad už předbarvený a to, co nás dneska vlastně čeká, tak je malba přímo už na tom malovaném hedvábí. Já už bych jela rovnou do toho hedvábí, ale vy máte zase ještě třeba jakoby začáteční, když říkáte, že jste to nikdy neskoušela, tak máte tu možnost využít takzvanou sublimační fixu, fantomový fix se tomu i říká. Ona vlastně chvíli, kdy začneme buď jí zvlhčovat tou konturou, nebo pak vybarvovat těmi barvičkami, tak ve styku s vodou ona začne miznout. To je hustá konturovací barva na benzínové bázi. Existují třeba i konturovací barvy na textil, ale na to hedvábí by musí být jemnější, protože ve chvíli, kdy potom zažehlíme, to je způsob fixace těch barev, tak se to musí zažehlit hotové a potom zažehlení je vlastně možnost to vyprat. Ale hlavně na tom hedvábí, protože je jemné vláčné, tak tahle ta konturka musí být i právě jemnější, než třeba je určená na textil, aby ten šáteček vlál, aby vám to nestálo vlastně jako naškrobené. Velmi snadno se s tím pracuje, moc mě to baví. Je velmi šikovné to je na tom rámu. To je nutnost, to je potřeba, protože to hedvábí při malování se nesmí ničeho dotýkat. Motýlka máme obtaženého konturkou a jak dlouho to teď bude schnout? Samovolně to usychá, řekněme hodinku, dvě. A máme tady připravené tedy zase jiné barvy, už tekuté akrylové barvy, které nám dovolí vybarvovat ty plošky. Dají se míchat už v rámci té plošky jedné, se klidně může míchat víc barev. A není potřeba dojíždět příliš až ke kraji té linky. Vidím, že se to rozpíjí pěkně. Přesně tak. A když máte i větší štětec, tak potom hrozí i, že překlenete právě tu linku a udělá se vám tam tanka vedle. Markétko, ještě mi prozraďte, jak to mám potom správně ošetřovat, fixovat, prát třeba? Jakmile skončí práce, je potřeba ty barvy, jak ta kontura, tak ty barvy je potřeba zafixovat teplem. To znamená ideálně položit na to třeba papír na pečení a žehličkou přežehlit. Mělo by stačit naprosto, nebo i větší objekty se dají třeba dát do trouby elektrické a normálně teplem zafixovat. Praní, určitě je to jemná záležitost, takže ruční praní a vyváž. A když takový fígli, když chcete vlastně to hedvábí zpátky vyžehlit do úplného hladka, tak je lepší to jenom vyždímat a vlastně v té mokré variantě to začít žehlit a krásně se to vyhladí. Nebo naopak můžete využít to, že to stočíte ještě vlhké a pak vám vznikne vlastně, to je ta druhá část té naší šály tedy připravené, že vznikne naopak takováhle vrapovaná záležitost. Takže když to vyperu, tak z toho udělám takového zašmodrchaného hada. A necháte uschnout. Kromě šáleček se dají dělat i různé šperky z hedvábí. Tohle je vlastně znouzecnost, protože bylo spousta zbytků z kurzů, ukázkových malinkých kousíčků, takže vlastně vznikly šperky. Nebo se dá hedvábíčko i podžehlit takovou speciální folií a vznikne pevné hedvábí. A my z toho třeba na kurzech děláme i vysoké lampy, stínítka a podobně. Já mám pro vás taky dárek. Doufám, že ji budete užívat. Zátěrka to vás. Ano, super, děkuju pěkně. Ale to ještě...